Vítejte u videonávodu na hru Tipni si od 0 do 100. Jedná se o rychlou karetní vědomostní hru pro 2 až 12 hráčů. Jedna partie zabere 15 minut od 12 let a výš. Cílem vašeho týmu bude lépe odpovídat na vědomostní otázky. Pojďte na přípravu hry. Balíček karet umístěte do prostřed stolu. Hráči se rozdělí do týmů a před každý tým vyložíte 6 karet. Při hře dvou hráčů budeme hrát jeden na jednoho, to znamená 2 týmy. Karty vyložte otázkami nahoru, neotáčejte je, nekoukejte se na odpovědi. Startovní kartu s 50 umístěte někam na stůl, ať ti každý vidí. Každý tým si zvolí jednu barvu a vezme si všechny 3 modifikační karty. Cílem hry je jako první zbavit se všech karet, které máte před sebou. Vyhrává ten tým, který jako první bude mít před sebou z těchto 6 karet pouze jednu. Každý tým se podívá na své otázky, pořádně se je přečte a poradí se mezi sebou. V každém kole zde bude vybrané nějaké cílové číslo. My musíme tady v těch našich otázkách, každý tým za sebe, najít otázku, která se nejvíce blíží tomu vybranému číslu. Jakmile vyberete nějakou otázku, o které si myslíte, že se blíží k tomu číslu, tak ji jenom posuňte tak, aby bylo vidět, že jste vybrali tu konkrétní otázku. Jakmile má každý tým zvolenou otázku, oba týmy je nahlas přečtou, jakmile je přečtou, tak tu kartu otočí. Tým, který je blíže ke správné odpovědi, tak je na to vlastně lépe. Kartu, kterou zahrál, dá stranou a pro další kolo už mu tam zbývá o jednu kartu méně. Naopak tým, který je dál od správné odpovědi, tuto kartu vezme, nahradí jako cílové číslo do příštího kola a vezme si z dobíracího balíčku další kartu, kterou si umístí do své hromádky. Průběh hry v dalším kole je úplně stejný, nicméně vy můžete ve svém tahu používat modifikátory. Každý modifikátor můžete ovšem použít pouze jednou. Ještě předtím, než budete otáčet vámi vybranou otázku, abyste se podívali na správnou odpověď, v tu chvíli se můžete rozhodnout, že nějaký z těch modifikátorů k tomu přidáte. Tyto 2 karty každá přidává nebo naopak odebírá od vaší karty přesně tuto číselnou hodnotu. Takže buď to odečtu 20 nebo 50, nebo pokud to použiju takto, tak přičtu 20 nebo 50. Jakmile modifikátor použiju, tak je dávám stranou. Modifikátor přesně nebo skoro využijete nejlépe, když jste si skoro jistí tou otázkou. Takže já třeba tady mám 66, co nejblíže tomu. Tipnu si, že to přiřadím k této kartě a když ji otočím, tak jsem 5 bodů od této karty, čili jsem se opravdu trefil přesně nebo skoro. Přesně nebo skoro totiž znamená, že jste o 5 bodíků od toho počátečního čísla, takže nahoru nebo dolů. U tohoto modifikátoru platí, pokud se opravdu trefíte a jste do těch 5 bodů nad nebo pod, tak platí, že tuto kartičku odstraňujete plně ze hry, plus navíc máte bonus a odstraníte jednou jakoukoliv otázku. Tuto kartu můžete použít jenom jednou, takže ji taky odstraníte. Hra končí, jakmile jeden z týmů bude mít pouze jednu otázku a tím končí hra a ten tým vyhrá. Projeli jsme relativně chytrou hru Tipni si od 0 do 100. Kdybyste měli nějaké relativně chytré otázky k této hře, klidně nám napište, my vám odpovíme. Relativně můžete dát odběr nebo like a relativně zase příště na viděnou.